Byly doby, kdy jste mohli opustit zemi jen, když vás svezla vláda. To se však mění díky miliardářskému snu. Vesmírná turistika. A stejně jako astronauti budou i turisté potřebovat místo, odkud poletí. Nebude to letiště, nýbrž kosmodrom. Řekl bych, že nic podobného ještě nikde na světě nikdo nepostavil. Kde to tedy postavili? Vítejte na kosmodromu Amerika. Docela složité. Kosmodrom Amerika. 28. duben 2007. 5. Stroj odblokován. 3, 2, 1, zážeh. Pošli mě nahoru, Scotty. Tentokrát je to však Scotty, kdo poletí. Popel herce Jamese Doohana ze Star Treku míří k poslední hranici. A s ním i popel Gordona Coopera, jednoho z prvních amerických vesmírných průkopníků. Vdovy po obou těchto pánech byly u toho a vedle mě v řídícím středisku stiskly startovací tlačítko. Po 5 minutách ve vesmíru se raketa vrací k Zemi. Poblíž místa, kde už vizionáři vidí úplně nový způsob cestování. Kosmodrom Amerika. První budovaný vesmírný přístav na světě se startovací rampou pro vertikální starty raket, jako byla ta Scottyho, a startovací dráhou pro letadla létající do vesmíru. Funguje to takhle. Letadlo pojmenované Bílý rytíř vystoupá do výšky 15 kilometrů, kde pak vypustí vesmírnou loď. Loď pak vystoupá až do 110 kilometrů, kde se normální cestující připojí k elitní kategorii astronautů. Pak se stoupí zpět do atmosféry a doplachtí zpět na kosmodrom. V čele tohoto podniku stojí muž, který si už udělal jméno létáním na Zemi. Britský superpodnikatel Richard Branson. Celkem bylo do podniku mířícího mimo tento svět vloženo $500 milionů. 50 let to bylo tak, že do vesmíru mohli jen astronauti. Do vesmíru se dostalo necelých 500 lidí. Virgin Galactic jich tam dopraví víc jen za první rok provozu. Bude to něco jako letecká společnost. Způsob provozu letecké společnosti se dá použít i pro vesmír. Za posledních 30-40 let jsme si zvykli na NASA a na to, že pro cesty do vesmíru potřebujete obrovskou vládní byrokracii s armádou lidí, abyste mohli letět na měsíc a podobně. První cestující kosmodromu žádnou velkou byrokracii nebudou potřebovat. Pouze plnou peněženku. Cesty do vesmíru nejsou levné. Zpáteční jízdné $200 000 za dvouhodinový let. Očekává se ale, že vysoká cena bude klesat. A se zvětšováním trhu přibudou i destinace. Budou to suborbitální lety z místa na místo. Místo, abyste letěli z kosmodromu Amerika nahoru a dolů, skončíte třeba v Singapuru nebo ve Švédsku nebo jinde, a to za necelou hodinu. Revoluce v cestování. Kosmodrom potřebuje dobré místo a lidé si myslí, že jedno našli. Uprostřed ničeho. Červen 2009. Virgin Galactic založila své ústředí zde, v Novém Mexiku. A zahajovacího komerčního letu se zúčastní i Branson, prezident společnosti. Až bude kosmodrom dokončen, společnost Virgin odtud plánuje svůj první výlet do vesmíru. S tímhle. A je tady. Mateřská loď pojmenovaná Bílý rytíř poveze turisty k nebesům. Shodou okolností se kosmodrom staví právě, když Amerika končí s raketoplány a ponechává všem volné pole působnosti.
Příští hranice začíná tam, kde minulá hranice končí. Zde se pokrok vydal oklikou. A právě proto si zdejší místo kosmodrom vybral. Do nejbližšího města je odtud 40 kilometrů. Prázdná krajina a volná obloha. Na Floridě nutí NASA tropické bouře rušit starty. Zde se dá létat 28 dní ze 30. Do Nového Mexika jsme šli i z dalšího důvodu. Vůbec první filmové záběry Země z vesmíru pořídila raketa V2. Tehdy však byly přísně tajné a nikdo je neviděl. Došlo však k tomu zde. Nebylo to na Floridě, nebylo to v Texasu, bylo to v Novém Mexiku. Toto je skutečné místo zrodu amerických vesmírných letů. Doma zesměšňovaný Robert Goddard se v roce 1930 přestěhoval z Nové Anglie do Nového Mexika a stal se otcem moderní raketové techniky. Pak přišel Werner von Braun, otec nacistických raket V2. Po válce se stal rodičem amerického vesmírného programu. Sem se muži spouštěli ze stratosféry a odtud stoupali opice do vesmíru. A to nejlepší pro kosmodrom je, že zde není žádná letecká doprava. Důvodem je soused za horami. Raketová střelnice White Sands, největší americká vojenská základna. Nelétají tudy žádné letecké linky, oblast je pro letadla uzavřená. Rozlehlá volná krajina, prázdný vzdušný prostor a vynikající počasí. Kde jinde byste stavěli kosmodrom Amerika? Vypadá to jako prázdná runway do budoucnosti. Jenže se vynořuje minulost. Vdávala jsem se v roce 1949. Ben, můj manžel, bydlel hned vedle. Jednou mě pozval do Engel a uvařil fazole. Od té doby jsem tady. Jane Kainová vlastní velkou část půdy, kde má kosmodrom stát. Včetně startovací dráhy. A Jane neslyší ani na všechny Bransonovy miliardy. Na ranči pracovali 4 generace její rodiny. Všude jsem jezdila. Scháněla jsem krávy. Je to můj domov. Vychovala jsem tady rodinu. A co lidé ve městě? Kosmodrom znamená dopravu. Kosmodrom znamená hluk. A kosmodrom znamená změnu. Narodil a vyrostl jsem tady. Truth or Consequences v okrese Sierra. Je to můj domov i domov mé rodiny. Má matka se narodila kousek odtud na sever, takže tady žijeme celý život. Truth or Consequences je malé městečko, kde je klid a kolem 6. večer tu všechno utichá. Pokud se kosmodrom rozběhne, město se navždy změní. Nakonec však ekonomika překonává tradice. Byli jsme spoustu let malá ospalá komunita a kosmodrom nám nabízí nové příležitosti, novou budoucnost a ekonomický rozvoj. Těším se na to, co čeká děti, které tady teď vyrůstají. Věřím, že vesmír, technika, moderní věci a matematika mohou být součástí jejich budoucnosti. Truth or Consequences bylo pojmenováno po populární soutěži. Nyní se stává jednou ze dvou bran ke kosmodromu, společně s tímto městem. Počet obyvatel pod 200. To nejsou ani dva plně obsazené Airbusy. Hatch je farmářské město. Známé pěstováním vysoce kvalitního chili. Nyní však v Hatch začíná být horko. Kosmodrom vytvoří přes 2000 pracovních míst. To je víc než všechno obyvatelstvo Hatch. Kosmodrom se však nebude stavět a města se nebudou rozvíjet, pokud rančerka nezmění názor. Když o kosmodromu začali mluvit, byli jsme samozřejmě proti. Ale ekonomika opět poráží tradici. Ben onemocněl, přišlo sucho a musel prodat krávy.
Kosmodrom pak pro něj byl mnohem přijatelnější. Jestli si ale myslíte, že s Jane to bylo těžké, vydržte. Kosmodrom bude muset překonat ještě spoustu překážek. To, co tu děláme, není snadné. A snadné to nebude. Navrhli například futuristický terminál, který by měl zobrazit jejich vzdálené sny. Nikdo však zatím nic takového nepostavil. Největší klad kosmodromu je totiž zároveň i jeho největším problémem. Lokalita. Kdyby se to stavilo ve městě, šlo by to rychle a snadno, jenže tady je to tak daleko, že to je velký problém. Všechno potřebné se musí přivést, včetně elektřiny. Budou si muset postavit vlastní rozvodnu a přes 10 kilometrů vedení. A i přesto budou občas bez energie. Zdaleka ne všechny telefony tady fungují. Já třeba mobilní telefon nemám. Jakmile se to rozběhne, může tady neustále pracovat 3 až 400 lidí. Kde budou ti lidé bydlet? Nejbližší město je 56 kilometrů daleko. Většina lidí sem jezdí z Albuquerque. Na denní dojíždění je to daleko, takže bydlí ve městě v hotelích, v karavanech a malých podnájmech. Cesta kaňonem sem trvá hodinu a hodinu večer zase zpátky. Takže když je po práci, den ještě zdaleka nekončí. Přes týden tady bydlíme a o víkendech jezdíme domů za rodinami. Někteří si však o kolem projíždějící budoucnosti myslí něco úplně jiného. Jen pro přivezení všeho k betonování je zapotřebí 12 000 cest nákladních aut. To je mnohem víc, než co najezdí místní. Žádají, abychom jezdili jinudy. Jenže vzhledem k tomu, kde stavba je, tady příliš mnoho jiných cest není. A ulice nebyly na těžký provoz stavěné. Silnice jsou tady úzké, protože se používaly pro dobytek. Jezdili po nich hlavně rančeři. My potřebujeme věci, které jsou někdy skoro i 4 metry široké, a některé prvky budou ještě širší. Tyto prvky jsou vlastně určené pro stavbu silnice. Kosmodrom je tak odlehlý, že musí postavit 20 kilometrů silnice jen proto, aby se na stavbu vůbec dostali. V kritickém místě silnice kříží kaňon, který vymleli zdejší bleskové záplavy. Tohle se jmenuje Alamandro a v monzunovém období tudy za deště teče spousta vody. Proud tady má pořádnou sílu a to je důvod pro stavbu mostu. Most se staví z obřích prefabrikovaných prvků, z nichž každý váží 60 tun. Doprava na místo byla hodně znervózňující. Vzdálenost mezi předkem tahače a koncem nákladu byla téměř 60 metrů a průjezd klikatými kaňony byl někdy hodně těsný. Srpen 2009. Když je stavba konečně spojena s vnějším světem, začíná stavba pracovní části kosmodromu. Startovací dráha je širší než fotbalové hřiště a přes 3 kilometry dlouhá. Dost dlouhá na to, aby odtud létaly Boeingy 747. A pro výlety mimo tento svět z ní budou potřebovat každý centimetr. Podobně jako raketoplán bude vesmírná loď při svém návratu na kosmodrom Amerika plachtit. Tím však jejich podoba končí. Raketoplán potřebuje ke startu více paliva, více zařízení a více lidí. Na kosmodromu se bude startovat z dráhy. Vesmírnou loď ponese letadlo Bílý rytíř. Je to mnohem levnější než vertikální start raketoplánu. Dráha je tak dlouhá, že musí odklonit i místní silnici.
a tak silná, že její stavba je jako výroba největšího vrstveného dortu na světě. 61 cm podloží, pak 10 cm asfaltu a na to 35 cm betonu. Dohromady více než 1 metr. Stavba začíná vyhloubením 60 cm půdy na podloží. Množství zeminy by naplnilo přes 200 olympijských bazénů. Dřív než se kopne do země, se však znovu zjevuje minulost. Hlouběji, než budou vrstvy dráhy, leží historická vrstva a archeologové musí prozkoumat každý její centimetr. Kolem stavby vede Camino Real, královská silnice koloniálního Španělska. Je dlouhá téměř 2000 kilometrů a vede z Mexico City do Santa Fe. Lidé ji používali 300 let. Tam za plotem leží historické pozůstatky staré 3 století. Když jdete po cestě a podíváte se dolů na zem, možná najdete střepy keramiky a pozůstatky z dob dávno minulých. Dohromady se musí prozkoumat plocha 1100 hektarů. To je více než 800 fotbalových hřišť. Zdá se, že prostoru je zde dost, ale výběr místa byl velmi úzký. Pokud bychom šli dál na západ, dostali bychom se do kulturnějších oblastí, kterým jsme se snažili vyhnout. A kvůli vedení na východě jsme samozřejmě nemohli jít východněji. Většina startovacích drah v jižním Novém Mexiku je orientovaných východozápadně. Naše dráha je téměř přesně severojižní. Na západ od nás jsou hory Caballo Mountains a na východ zase San Andreas. Díky těmto dvěma horským pásmům nám tato orientace umožní využívat vítr a také se nejlépe hodí do zdejšího terénu. Příroda vytvořila ideální podmínky pro létání, ale ne pro stavění. V zimě vybavení zamrzá a v létě je nesnesitelné vedro. Větrné bouře mohou celou stavbu zastavit. A déšť může proměnit poušť na bažinu. A že tu prší. Když prší, tak prší hodně. Jsme známí tím, že tu máme často bleskové povodně. V okolních kopcích naprší od 1 do 2,5 cm. Voda se do půdy příliš nevsakuje. Během hodiny tu může některými koryty téct 30 až 60 cm vody. Drahliny a všechno ostatní se dost rychle naplní. Pokud jste na špatném místě, můžete ošklivě uvíznout. Minulý týden napršeli skoro 4 cm a během 30 minut se odtud nedalo nikam dostat. Hlína pak hodně klouže a nedá se v ní jet. A o 5 hodin později je všechno zase suché. Na východní straně dráhy dešťová voda přirozeně odtéká. Na západní straně se ale hromadí. Tento kanál proto odvede vodu ze západu na východ. Ve vyprahlé poušti je však běžnější sucho. Největším problémem je voda. K této práci potřebujeme vodu, spousty vody. Je to životně důležitý zdroj, protože vodu potřebují na všechno. K pití, k oplachování, na snižování prašnosti. Mohli byste si myslet, že v tak odlehlém místě, jako je tohle, není prach až takový problém. Jenže když se podíváte na rančery, kteří tady chovají dobytek, všimnete si, že tady není moc kvalitní vegetace, kterou by dobytek mohl spásat. A předpokládám, že dobytek nemá rád vidle prach, stejně jako my. Především však potřebují vodu na samotnou stavbu. Ze zkušenosti víme, že při práci se zeminou pro dosažení řádného zhutnění a vlhkosti potřebujeme 200 až 300 litrů vody na krychlový metr.
Pravidlo pro beton je takové, že pokud nemáte vodu, tak nemáte beton. Takže bez vody nepostavíte nic. Tohle je cisterna s 38 000 litry vody. Vyprázdní se během 10 minut. Voda ubývá zatraceně rychle. V této nádrži je dostatek vody na naplnění dvou olympijských bazénů. Dělníci ji však spotřebují asi za týden. Voda pochází ze vzdálené studny. A podobně jako u mnoha věcí z amerického západu se i o ní vypráví příběh. Železniční trať vede těsně vedle kosmodromu. Dnes je to nákladní trať, ale jezdívali tu i osobní vlaky. Rančeři tehdy mávali velkou bílou vlajkou, vlak se skřípáním brzd zastavil, aby nabral i jediného cestujícího a odvezl ho do Albuquerque. A železnice brala vodu pro své vlaky z místní studny. Ta byla později zakryta a nějak se na ní zapomnělo. Jen místní rančeři mluvili o nějaké studni s výbornou vodou v oblasti, kde je voda vzácná. Kosmodrom se o železniční studni doslechl a vyhledal jejího majitele. Nejenže studnu odkryli, ale provedli i zkušební čerpání a získali 1900 litrů kvalitní vody za minutu. Je to jediná studna s dostatečnou vydatností, kterou jsme tady našli. Nejenže je tam dostatek vody, ale má i vysokou kvalitu. Spousta vody, kterou tady v okolí najdete, je hodně slaná, obsahuje soli, což samozřejmě není pro betonové stavby dobré. Postavili bychom betonovou dráhu, která by se časem rozpadla. Takže jen samotné nalezení studny bylo obtížné. Dalším úkolem bylo, jak sem vodu dostat. Jestli ji vozit nebo vést potrubím. Přeprava vody cisternami by znamenala dopravní komplikace a riziko, že se zničí silnice, kterou právě postavili. Proto vodu přivádějí ze vzdálenosti 10 kilometrů potrubím a uskladňují ji ve třech nádržích. Pokud se čerpadlo pokazí, nádrže jim po dobu opravy umožní pokračovat v práci. Jakmile kosmodrom postaví, nebudou už tolik vody potřebovat. Vrtají proto studnu na svém vlastním pozemku. Právě probíhají zkoušky. Tahle voda je ze zkušebního vrtu, který teď čerpáme a zkoumáme, jak se změní podmínky místním lidem, protože nechceme zasahovat do jejich spotřeby vody. Nechceme, aby zůstali na suchu. Takto zjistíme, zda vrt bude či nebude moct zásobovat projekt. Se stavbou kosmodromu hladina spodní vody skutečně klesá. Dodavatelé nakonec budou muset vodu rančerům vozit, než se hladina zase obnoví. O dva měsíce později. Voda je stále problémem. Dnes ráno jsme přišli a zjistili jsme, že pneumatika u jedné z cisteren je prázdná. Zbývá nám tedy jen jedna a ta se musí celý den věnovat snižování prašnosti. Viníkem by mohla být hrozba, která je specifická pro tuto část Ameriky. Trny na ditce jehnědokvětého jsou 5 cm dlouhé a ostré jako hřebík. Bude to stát 6 000 dolarů za novou pneumatiku a půl denní opravu. Zvedá se vítr a bude zapotřebí ještě více vody. Z nádrží už čerpají maximum. Je to choulostivá situace. Máme problémy s dodávkou vody. Uzavřeli jsme smlouvu na dodávku vody s jedním ze subdodavatelů, který ji má odinut. Jenže včera jsem zjistil, že nemají vodní práva nutná pro čerpání vody, kterou nám teď dodávají.
Máme tedy problém. A já možná budu muset získat vodu z jiného zdroje. Takže jsme jako mezi mlýnskými kameny. Budeme teď pracovat až do večera a pak budeme muset skončit o den dřív. Je to hrozná situace. Projekt by se mohl zpozdit, pokud se problém s vodou okamžitě nevyřeší. A voda nebude jedinou noční můrou. Únor 2010. Kosmodrom Amerika vstupuje do 6. měsíce výstavby. Zajistili si práva na vodu, která je pro stavbu tak důležitá. Na startovací dráze dělníci připravili podloží a začínají s pokládkou další vrstvy. 10 cm asfaltu. Po asfaltu následuje poslední vrstva. Beton. A co se stalo se zeminou, kterou vykopali? Použije se pro vybudování základů části kosmodromu určené pro lidi, hangáru a terminálu, kde bude sídlit obsluha, návštěvy a vesmírná loď. Zemina se mísí s pískem, aby vznikl tvrdý základ pod hangár. V rovinatém terénu by se i třípatrová budova tyčila nad krajinou jako věž. A jako u všech výškových staveb, měli někteří sousedé starosti o vyhlídku. 11 místních kmenů má k této půdě vazby a mají obavy, že staletí starý výhled by byl narušen. Architekti proto přišli s geniálním řešením. Smaskováním. Nyní jej můžete vidět a teď už ne. Dokonce i na viditelné straně kopíruje křivka střechy hory v pozadí, aby byla co nejneviditelnější. Duben 2010. Začíná vyrůstat třípatrový terminál kosmodromu. Tyto věže jsou šachty pro schodiště a výtahy. Mají však i další účel. Nést obří střechu, kterou architekti navrhli. Toto je samotné jádro konstrukce. Mike Bradley má na kosmodromu Amerika za úkol postavit nevídaný terminál. Věže mamutího hangáru kosmodromu rostou krok za krokem. Dělníci vybetonují vždy jednu sekci a pak se posunou na další. Až do chvíle, kdy zasáhne příroda. Jeřáby automaticky přestanou pracovat při rychlosti větru 48 km za hodinu. V posledních týdnech jsme měli případy, kdy byly poryvy o rychlosti od 70 do 100 km za hodinu. Museli jsme tedy pracovat mimo pracovní dobu po večerech a brzy ráno, abychom splnili stanovený plán. Mezitím dělají pokroky i jiné stavby. Čistírna odpadní vody. A obrovská nádrž na jímání vody, která se bude nakonec plnit z jejich vlastního zdroje. Pro kosmodrom Amerika bylo vytvořené celé pole vodních vrtů. A tyto vrty budou přímo zásobovat celý komplex terminálu. Voda je určená z části pro vodovodní rozvod a z části pro bezpečnost. Když je někde palivo, může tam dojít k požáru. Pro tuto situaci bude připraveno 5 milionů litrů vody. A tady je hasičská stanice. Je postavená z obrovského balónu. Základ tvoří kruhový nosník, který celou konstrukci obklopuje.
Nad něj upevnili obrovskou plachtu z PVC silnou necelé 3 mm. A pak spustili ventilátory. Za půl hodiny dostali skořepinu budovy. Aby byla skořepina pevná, nastříká se na ní polyuretanová pěna. Pak se k ní upevní ocelová výstuha, která vytvoří základ pro beton, stejně jako na startovací dráze. Takto nanášený beton neuvidíte každý den. Tady beton stříkají. Je to metoda, která šetří čas i peníze. Říká se tomu tlakové stříkání betonu. Na světě takto staví budovy jen několik firem. Tohle možná bude první nafouknutá hasičská stanice na světě. U takovéhoto projektu nemůžete stříkat beton od zhora dolů. Je to pomalý proces, kdy musíte začínat půlcentimetrovými vrstvami. Teď máme asi 15 až 20 cm u základny a 2,5 cm nahoře uprostřed kopule. Tak to budeme vrstvu postupně zesilovat, až dosáhneme požadované tloušťky. Kopule získává pevnost vrstvu po vrstvě. Až dosáhneme požadované tloušťky stěn, vyřežeme vstupy a další otvory a budova tak získá svoji konečnou podobu. Jako u tohoto vzorku. Tyto budovy jsou úžasné, pokud jde o akustiku. Když stojíte na jedné straně domu, pak bez ohledu na rozměry, když někdo na druhé straně promluví, uslyšíte ho úplně jasně. Slovo, kterého se kosmodrom nejvíc bojí, je oheň. Zde však budou pro všechny případy připravené hasičské vozy. I když stavba pokračuje, jeden zákazník už na kosmodromu operuje. Není moc společností, které by se živily vypouštěním raket. Nahoru se zde vozí náklady, ne lidé. Naše rakety jsou malé, takzvané suborbitální. Dostanou se do vesmíru, ale zůstanou tam asi jen 5 minut. Naším hlavním cílem je postavit stroj, který by dokázal dopravit satelit na oběžnou dráhu, kde by zůstal a obíhal Zemi. Na tohle čeká významný zákazník. Díky moderní technologii jsou satelity stále menší a menší. Letectvo se o tento způsob přístupu do vesmíru velice zajímá. Mohli bychom naše satelity nakládat na nosné stroje, které by létaly z kosmodromu Amerika. Po 2 měsících začíná terminál dostávat svou podobu. Schodišťové šachty, které celou konstrukci ponesou, jsou hotové. Dalším krokem na patře, kde stojíme, bude betonování podlahy, abychom mohli pracovat na patře pod i nad námi. Následovat budou střešní nosníky. Začneme od severu směrem k jihu. Máme dvojdílné nosníky, každý dlouhý 57 metrů, které se musí uprostřed spojit. To bude nejkritičtější část celé práce. Výkonná část kosmodromu, dráha, je připravená. Zbytek kosmodromu však cílová čára teprve čeká. Srpen 2010. Od začátku stavby uplynul rok. A jaký je to rozdíl? Některé věci se však nemění. Jak vidíte, je tady velké vedro, opravdu vedro. O tomhle víkendu by mělo být 38, pokud vím. Když je takové vedro, je to tady kruté. Hasičské stanici řežou vrata pro auta. Stejně jako hangár je i tato budova nad terénem. V středu má kupole na výšku 10 metrů. A stejně jako hangár bude maskovaná. Na terminálu nese jeden muž těžké břímě. Střechu.
Je to asi nejsložitější a také nejúžasnější projekt, na jakém jsem kdy byl. Řekl bych, že nic podobného ještě nikde na světě nikdo nepostavil. Je to proto docela složité. Toto je model střechy kosmodromu. Máme konstrukci z nerezové oceli, která obkružuje celou budovu. Je to jako velký koláč, jestli chcete, a všechno je zakulacené. Každý díl proto musí být nařezán podle správného poloměru. A obě poloviny jsou zrcadlově stejné. Je to nesmírně složité, protože střecha se zvedá a klesá a tento kov se nedá nijak snadno ohýbat. Díly tady musí být vyrobené tak, aby tyto ohyby kopírovaly. Všechny proto budou očíslované, bude to jako sestavování stavebnice. Směs prefabrikovaných dílů vytvoří dohromady celou střechu. Některé díly nemají ani 3 mm volného místa. Mark se proto musí ujistit, že budou pasovat. Pro tenhle to neplatí. Směrem do budovy se musí zužovat. Tohle je vnější strana. Tohle bude u okna a povede to dovnitř. Budou muset dělat všechno kuželové. Musíme to s železářskou společností domluvit, ještě než začnou posílat první díly. Nesmíme se zpozdit, až s tím začneme. Musíme vychytat chyby. Nemůžu se dočkat, až to začne, ale nejdřív musím dokončit tenhle model. Na stavbě je vždycky stres. Počáteční datum se může měnit, opožďuje se. Koncové datum se ale nikdy nemění. Čím víc je toho na hangár namontovaného, tím lépe je maskovaný. Toto je strana, která bude vítat cestující. Budou přijíždět autobusy, aby se omezila doprava. Vjedou do něčeho, co vypadá jako příkop v zemi. Všechny vnější barvy jsou načervenalé a podobají se terénu pouště, takže stavba do pouště pěkně zapadne. Nízký profil budov respektuje přání sousedů. Kromě potěšení pro oko má však i jednu praktickou funkci. Pod násypem budou uložené tyto betonové roury. Pomohou ohřívat či ochlazovat celou budovu čistě přírodním způsobem. Roury budou zakopány v zemině s konstantní teplotou. Okolní vzduch proudící do budovy tedy bude v létě ochlazován a v zimě ohříván. To je další důkaz toho, že kosmodrom spočívá na Zemi jen zlehka. Leden 2011. Poslední rok stavby. Celá silnice je dokončená. Hasičská stanice už potřebuje jen drobnosti. A na kostce terminálu se objevují výplně. Jsme ve třetím patře na západní straně, kde bude hlavní vstup do budovy. Jsou tady přenosná topidla, takže tu můžeme pokračovat v práci i během zimy. Instaluje se bludiště potrubí. Máme tu několik různých typů systémů sprinklerů a asi nejsložitější ventilační systém, jaký jsem kdy viděl.
Máme tady k namontování vyzařovací tepelné trubice, protože tady není žádné nucené vzduchové topení. Všechno teplo se přivádí zdola. Za mnou můžete vidět, jak se montuje sklo. Montují se kolejnice vrat a příští týden se budou montovat vrata. Po těchto kolejnicích budou jezdit obří vrata hangáru. Rám vrat pokryjeme 6mm ocelí, která bude hnědá v podobném odstínu, jako je zem na poušti. A dokončuje se i hala s výhledem. Zvenčí je kosmodrom navržen tak, aby splynul s okolím. Ale v této prostoře okolí vstupuje dovnitř. Zde bude mozek, celý let bude začínat tady. Středisko jej bude řídit od začátku do konce a uvidí odtud na celou dráhu od jednoho konce ke druhému. Vstoupíte na západní straně a přejdete do třetího patra k recepci a do míst, kde projdete potřebným nácvikem letu. Tento let změní létání, jak ho známe. Stále stavíme hliníkové roury, které jsme stavili už ve 40. a 50. letech, aby člověk mohl cestovat po své planetě. Kosmodrom zavede nejen nové typy strojů, ale i nové typy cestujících. Připomeňme si, nebudou třeba žádné zkušenosti ani žádní supermani. Doufají, že od letů nahoru a dolů se časem přejde k orbitálním výpravám, k vesmírným ekvivalentům zábavné plavby. Dovolená 21. století s fotografiemi vesmíru pro doma zůstávající skeptiky. Když bylo vynalezeno letadlo a začalo létat, lidé si mysleli, že je to šílenost a přemýšleli, k čemu by mohlo být dobré. Mnoho lidí se posmívalo, že je to jen atrakce. A přesně to se děje tady. Vesmírná turistika není atrakce. Březen 2011. Kosmodrom je téměř dokončen. Hangár září skleněnou fasádou speciálně vyrobenou v Německu. A jeden z nejpozoruhodnějších pohledů najdete na startovní dráze. Mark našel všechny zádrhely jednoho z nejsložitějších prvků – zakřivené střechy. Nyní mohou začít s montáží komplikované stavebnice. Všechno začíná tady v přesném středu budovy. Budova je přesně symetrická, obě strany jsou úplně stejné. Both sides are exactly the same. Sem se připevní první díly a odtud se bude pokračovat dál. Každý panel je speciálně vyrobený, takže když se s jedním něco stane nebo bude vyrobený špatně, nemůžeme pokračovat dál, protože všechny na sebe navazují. Kdybyste chtěli tenhle panel, museli byste sundat všechny ostatní. Čím víc kosmodrom na jedné straně vyčnívá, tím víc je na druhé straně skrytý. Když jsme sem přišli, začali s projektem a dali se do stavby kosmodromu, tak jsme stáli uprostřed pláně, kde byli jen prérijní zajíci a naditce. Nejdřív jsme si mysleli, kosmodrom, jen vzdušné zámky. A teď, když vidíme, jak stojí, jsme z toho, co vzniká, ještě nadšenější. Je těžké nevytvořit si emocionální vazbu k tomu, co stavíte. Skončit tady a jít zase jinam bude smutné. Těším se, že jednou po letech se sem vrátím a ukážu dětem, co jsme udělali. Toto je šance stát se historií. Je to šance, jakou měli bratři Wrightové. Když bratři Wrightové postavili první letadlo, jak mohli tušit, že letiště budou v každém větším městě? Tohle je další krok, další úroveň a první vlaštovka z mnoha dalších, co přijdou. Jste připraveni na kosmodrom Amerika? Tohle je budoucnost. A je docela pěkné být součástí budoucnosti.